produktů, jako je čerstvě pražená káva, krmiva pro zvířata nebo jiné produkty, které uvolňují plyn, se používají obaly s jednosměrným odplyňovacím ventilem. Toto je příklad sáčku s bočními sklady bez jednosměrného odplyňovacího ventilu. Uvnitř je zavolená čerstvě pražená káva. Jak můžete vidět, plyn, který se uvolnil z kávy, nemá kam utéct, což na jednu stranu svědčí o kvalitě našich materiálů a našeho balení, na druhou stranu je to nebezpečné při manipulaci, protože by sáček mohl prasknout. Toto je stejný typ sáčku s bočními sklady, ale tentokrát jsme použili odplyňovací ventil. Jak můžete vidět, přebytečný plyn uvolněný z kávy odešel ze sáčku a sáček tak zůstal nenaplněn žádným plynem. Pro názorné srovnání, sáček, u kterého jsme nepoužili odplyňovací ventil, je plně naplněn přebytečným plynem uvolněným z kávy. Sáček, u kterého jsme použili odplňovací ventil, zůstal v krásném rovném tvaru. Pokud máte jakékoliv jiné dotazy ohledně našich obalů, neváhejte nás kontaktovat na naší e-mailové adrese.